Neves je tam Wolf, ale je tam také Šenkeřík, Šmejkal a Varadi. Frejlach očekává odražený míč, Lukešův centr. Frejlach hlavou. Neves. Dušuje se, že neudělal nic zlého, ale... který chtěl trefit, ale do toho prostoru přiběhl Drobiš, jednoznačný faul, celo nepříjemný, do určité míry chápu reakci olomouckých hráčů, protože nechat si nakopnout brankáře to nejde. Na druhou stranu Neves, myslím, že to neudělal úmyslně. Fernando Neves se omlouvá. To souboje, ono když to vyjde, nůžky, tak to vypadá krásně. Na druhou stranu jde o dost i nebezpečný prostocvik. Tak nůžky hlavně můžete použít jenom tam, kde nehrozí vysoká hra nohou, protože vlastně nad pasem je považována za nebezpečnou.